Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 656. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. No, trošku to připomíná Moravu. Ale ne prvoplánovou Moravu, abych tak řekl. Budišov. Pečení ryby. Velká událost. Budou péct rybu. Trnava. Jako malý to není. Vladislav Smrk. Miroslav. Ale Vladislav je u Třebíče. Tady. Smrk. Paráda. To znamená Pozďatín. Já myslím, že jo. Myslím, že to bude Pozďatín. Jak to tady vypadá na návsi? Což úplně neplatí. Takže asi budeme někde jinde. Tady už by musela být voda. Tak jsme někde jinde, evidentně. A konkrétně v obci. Budišov, a jo, vlastně. Na 390. Takže já, když se vrátím na výchozí místo, tak budeme tady. Jo. Budišov, okres Třebíč. Já jsem říkal, že je to Morava, ale ne taková ta prvoplánová, takže to mi vyšlo. Hlavní, výborně. Tohle by mi pasovalo třeba někam na Přerovsk a Uničov. To bylo rychlejší. Hnojnice, tak tam bych teda žít nechtěl. Ne, Hnojice, pardon, ne Hnojnice, ale Hnojice. Ani to moc nevylepšilo. 444. Tady. Hnojice. Takže budeme v Mladějovicích. Jo, to odpovídá. Mladějovice, okres Olomouc. Skoro 1000 obyvatel. Novostavba. Těch novostaveb je tady víc. Zdravím Lukáše s Májou. Pravidelné diváky, kteří taky natáčí Kde to sakra. A odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. A mimochodem se ve svých videích věnují architektuře. Takže tady na tom by si určitě smrsli tady zákaz vjezdu. Teda, no nevím. Ale promotali jsme se na hlavní a to je nejdůležitější. Jsme u Prahy. Pražský označník. Chýnice pod Radnicí. Já mám obavu, že to tady končí. Český Krás. Tak to se mrkneme. To by mělo být někde.
že se to tady jmenuje. Teda ne Český kras, to vím, ale ta obec. Něco tam bylo pod radnicí, ale to už jsem zapomněl. Chýnovice. Chýnice. Někde tady. Chýnice, tady jsou. Tak, a zastávka pod radnicí. Fajn. Hurá. Chýnice, okres Praha Západ. Mimochodem ta silnice tam evidentně pokračovala, byla to silnice druhé třídy. Přesto náměstíčko, kam jsme přijeli. Což se mi teda nezdálo, ale evidentně tady ta Karlštejnská pokračuje. Tak. Asi tudy. Zajímavé, zajímavá radnice teda, nebo obecní úřad. Se málo kde vidí, možná kdyby to byla bývalá Sokolovna nebo něco takového. Židovice. To vůbec netuším. Jsou to Židovice? Jsou to Židovice. Hele, dokonce kraje míjíme. Nymburk a Jičín. Žitovlice, to zní podobně. Židovice. Uf, tak to se povedlo. Historické zemědělské stroje. Tak zkusíme se vrátit. A my jsme... Ne, já to dám k tomu obecnímu úřadu. Ten mě zaujal. Tak, píchneme to. Kam jsem. Tak. Židovice, okres Jičín. 107 obyvatel. Fakt zajímavý obecní úřad. Tak tudy určitě. Teda ta silnice tady je teda v dost dezolátním stavu. Tohle bude Morava. Jo, Pasohlávky, Dolní Dunajovice. Takže tohle zase bude něco pro Víťu. Teda aspoň myslím. Ne, Pasohlávky ne, Pasohlávky nejsou Znojma. Ty jsou tady. Aspoň myslím teda. U Mikulova. A nebo jsem úplně mimo. Dolní Dunajovice. 5 kilometrů. Pasohlávky jsou tady.
Takže Brod nad Dyjí možná. To by docela i odpovídalo. Je tady památník obětem první a druhé světové války. To mají všechno při jednom. Tak. Brod nad Dyjí, okres Břeclav. Tak trošičku jsem si to pomotal se Znojmem, ale nakonec dobrý. 10,5 minuty, což je docela pěkný čas. Moc vám děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete dostávat upozornění na nová videa, tak se můžete přihlásit k odběru. Já vám ještě jednou děkuju a zítra večer v 8 hodin večer se budu těšit u dalšího videa. Zase ahoj.